Já bych teda tím příkladem začal. Tady máme minimálně dva příběhy, které ilustrují to, o čem jsme doteďka mluvili. To znamená špičkový světový výzkum, který se přetavil do buď slibné nebo už funkční firmy, která nejenom že vydělává peníze, ale zlepšuje život lidí. Mílo, můžeš uvést svůj příklad? Určitě rád. Tak já se vlastně dlouhodobě v podstatě celou vědeckou kariéru zabývám výzkumem lantanoidů, což jsou takové ty prvky se zvláštními názvy ze spodu periodické tabulky. Tam dole, co už na to nedošel většinou. A oni mají velice zajímavé fyzikální vlastnosti, které předurčují pro použití v řadě technologií od medicíny přes osvětlovací techniku, motory, generátory a tak dále a tak dále. A mají ale takové prokletí, a to, že jsou chemicky si extrémně podobné. A velice špatně se vlastně od sebe oddělují a připravují v čisté podobě. Ale to pro to technologické použití je důležité. A já se zabývám konkrétně oblastí, kdy vytváříme molekuly, kterým se říká chelátory, které umí vlastně tady atom takového prvku chytit a obalit ho, zejména pro použití v medicíně. A v podstatě někdy v roce 2015 jsem při takovém výzkumu objevil novou vlastnost tady těch látek, a to, že dokáží rozpoznat i velmi drobný rozdíl mezi těmi prvky, a to se dá využít k jejich efektivnímu oddělení. A tak to byl učiněn ten objev prvotní a teď otázka byla, co s tím. Naštěstí mám doma velkou pomoc. Manželka, která, a není to náhoda, ona je velmi kvalifikovaný člověk vzděláním a praxí, mi pomohla vlastně přijít na to, k čemu by ta technologie mohla být dobrá. Takže my jsme udělali business analýzu trhu, zjistili ten potenciál a ukázalo se, že vlastně taková technologie se extrémně hodí právě pro použití v medicíně, kde jeden z těch prvků, konkrétně jeho radioaktivní izotop 177, lutecium 177, se používá pro léčbu rakoviny. A pro tu léčbu je potřeba ho připravit extrémně čisté. A to je právě velký problém, když se připravuje z toho vedlejšího prvku. To jsou asi nejpodobnější prvky, co najdete v periodické tabulce. Takže tam přesně se ta technologie hodila. A s tímhle nápadem a tou analýzou jsem přišel za Martinem, který ten projekt okamžitě podpořil. Takže jsem měl podporu od ústavu na výzkum, který trval přibližně asi 2 roky. Podařilo se mi sestavit tým, který to rozvíjel po té technické rovině. Po 2 letech to bylo připravené na patent, takže jsme patentovali a v podstatě od toho okamžiku jsme začali hledat a jednat s potenciálními partnery z průmyslu. Takže jsem vyrazil na konferenci, kde jsem ten nápad představoval nikoliv na přednáškách, ale těm vystavovatelům, kteří opravdu jsou z průmyslu. A tam jsme našli prvního partnera, se kterým jsme asi rok jednali, ale to bohužel nikam nevedlo. Tak jsme potom potkali druhého a přes něj jsme se dostali k třetímu, což je americká společnost Shine, se kterou jsme nakonec uzavřeli licenční smlouvu v roce 2019. Pak následoval ještě rok vlastně technologického vývoje, kdy oni po nás chtěli proof of concept. To znamená, my jsme museli dokázat, že ta technologie funguje opravdu v tom produkčním měřítku, což teda znamená nějaké jako celkem malé množství, ale silně radioaktivního materiálu. Takže na tom jsme pracovali, bylo potřeba vyvinout vlastně úplně nové zařízení. A to se nakonec podařilo po roce práce a od té doby na tom firma Shine pracuje, už to rozvíjejí sami, postavili proto provoz ve Wisconsinu, takže tam stojí malá továrna, která sice rozměrově není velká, ale až bude mít plnou kapacitu výroby, tak by měla v podstatě obsluhovat poměrně velkou část světového trhu pro to lutécium. A když to shrnu vlastně, v čem ta naše technologie je pro ně výhodná, pro tuhle firmu a respektive pro ten průmysl,
protože je taky rychlá. Rychlejší než ty stávající technologie, takže umožňuje tu výrobu poměrně rychle točit a doufáme, že tím pádem prorazí. Tak jako ředitel konstatuje, že už chodí první šeky, takže to vypadá dobře. Pojďme to shrnout. Jo. Takže brilantní nápad, skvělá chemie, která vlastně neměla ale za cíl oddělit lutécium i terbium. A to nebyl tvůj cíl. Tvůj cíl byla záchranný výzkum chelátoru. To je hodně důležitý říct. Je to tak. Dobře se oženit teda a mít manželku, která teda tomu rozumí a vysvětlit, čemu by to mohlo být dobrý. Ale potom je strašně důležitý, já tady musím ucítit Martina Puska, to byl ten ekosystém, o kterém jsme mluvili, to už kolem Uochabu teda, abych se pochlubil, jako máme. To znamená, my máme teď jinak možnosti, jinak jako vůli takovýhle nápady podpořit, dát jim peníze, počítat s tím, že 2 roky nebudou publikovat a že prostě budou pracovat na tom nápadu. To je něco, co tady rozjeli moji předchůdci a Martin tam hrá klíčovou roli. A je to riskantní, on se to nemusí povést, teda samozřejmě. A potom teda to jednání s firmami, kde první, druhý, třetí, než se třetí povede a potom dobře napsaná licenční smlouva, která potom potenciálně teď už to vypadá. Přenapsaný patent taky. Jo, a samozřejmě patent, ale patent včas, to je další důležitá věc. Ne hned kvůli čárce v nějakém hodnocení, ale ve chvíli, kdy o té věci víme dost, a protože on od napsání patentu potom běží čas, že jo? Takže potřebujeme patentovat sice včas, ale co nejpozději. To jsou hezký pravidla. Vy jste se dobře oženil, Michale? Skvěle jsem se oženil, skvěle. Skvěle jsem se oženil, ale žena mi se startupem nepomohla. Vychovala 3 děti. To je malé mínus teda. To bylo řekl, ještě důležitější, takže... fascinující příběh. Náš příběh je vlastně v mnohem úplně jiný a hlavně teda je to už spíš taková jakoby jako muzejní kousek, protože to je fakt už dávno. Jo, takže opravdu, jak chcete bavit o tom, že potřeba změnit svět, tak ten svět se od té doby párkrát změnil. Ale nějaký vlastnosti toho našeho postupu stojí za zmínku říct. Jednak my jsme v computer science, zase špatně patentuje a vlastně ta inovace se jako dělá většinou bez patentu. Takže my jsme si tu celou cestu prošli bez patentu. To je jakoby první důležitá věc. My jsme s mým doktorandem Martinem Rehákem jsme vlastně si říkali, že když děláme tu umělou inteligenci, která tehdy v roce 2009 se teda zabývala tím, že primárně hledala černí kočky na fotkách na internetu, to bylo to, co tehdy dělala a nic moc jiného neuměla, tak my jsme si říkali, teda, když prostě umí takhle skvěle analyzovat obrázky, mimochodem přední odborník na obrázky v České republice Jirka Matas celou dobu jako stál okolo toho a pomáhal nám radou, protože tu dobu dělal jiný projekt, konkurenční projekt. My jsme si říkali, proč ty metody umělé inteligence se nedají použít pro analýzu datových toků po internetu s účelem nenacházet černé kočky, ale nacházet narušení a útoky. Vlastně přispět tímto do problému jako cybersecurity a odhalovat takzvaný advanced persistent threats. To jsou prostě útoky, které jsou nový, okamžitý, nejsou ani napsané žádný pravidla, nedají se detekovat. Takže my jsme lovili tadyhle ty vlastně neznámý nový útoky pomocí metody umělé inteligence strojového učení. To se povedlo. My jsme vlastně potom jako udělali vědeckou práci, kde jsme se snažili vlastně snižovat takzvaný false positive rate, což je prostě metrika, která vlastně říká, kolikrát se ten algoritmus splete do té míry, aby to bylo užitečné pro lidi. Takže State of DR, když jsme začínali, bylo 1:5000. My jsme se dostali na poměr 1:1. Což vlastně bylo opravdu, že každý druhý hit toho algoritmu vlastně něco našel. Takže to tehdy jako všechny zaujalo a bylo to prostě jako i vědecky jako zajímavý výsledek. A naší práci tehdy sponzorovalo americký obranný průmysl, US Air Force, americké námořnictvo. A primárně kvůli tomu náporu, kvůli tomu jako netradičnímu náporu, prostě umělá inteligence v cybersecurity, kdo by slyšel taková blbost, to bychom měli podpořit. Takže vlastně podporovali tu myšlenku. A my jsme v nějakém okamžiku teda chtěli ten jako větší impact, než byl ten dobrý žurnálový článek s Martinem, a jsme šli za děkanem, řekli jsme děkanovi, my bychom si chtěli koupit licenci k tomu vlastně intelektuální vlastnictví, který jsme během té školy, jako teda během toho projektu vlastně vytvořili, jako já a můj doktorant. Teďko vlastně těžký děkan říkal, vůbec to jako
to si vemte, běžte, jako nechci říkat, kdo budete hrát děkan. Prostě, jako jsme tam byli opravdu jako takový dva uchylové, co tam prostě něco chtějí, a ta škola prostě vůbec neví, jako, co to má říct. Jo. Akorát, že já jsem si vždycky říkal, jednak teda jsem byl vychovaný k poctivosti, a druhá, když by se to náhodou povedlo, tak prostě jako nechci potom si říkat, že jsem jako někdy udělal chybu z neznalosti, to by jako byla velká škoda. A to prosadili, koupili jsme, zaplatili jsme nějaký peníze za to právo používat to duchovní vlastnictví a dohodli jsme se na dělení poplatků ze zisku, z prodeje licencí toho softwaru, takže vlastně jako hezký dílek pro nás, tak pro školu. A začali jsme teda investovat do produktu, jako vytvoření produktu. Takže jsme úspory a všechno jsme tam jako narvali, zamysleli jsme nějaký lidi a začali jsme teda vytvářet produkt a on se ukazovalo, že to teda jako by mohlo. Tak jsme začali získávat investory. První tady musím pochválit první investice prémiového českého venture kapitálového fondu Credo Ventures, úplně prvního fondu a úplně první investice byla do Cognitive Security, do našeho projektu. A taky teda první exit pro ten venture kapitálový fond. Takže první investice, získali jsme investici v dnešních číslech úplně směšný $1 million. Prostě dneska si za to nic nekoupíte, tehdy jsme jako na tom postavili firmu. A získali jsme zákazníky. Tím, že to bylo B2B, to znamená, jako právě jsme ne koncovým uživatelům internetu, ale nějakým firmám, které se starají o síťový provoz, tak jsme prostě museli najít nějaký velký hráč. My jsme našli to Cisco, jako velký hráč, největší firma na světě, nejprémiovější v oblasti sítí. A tak jsme řekli, tady ten nápad, a oni řekli, to je pěkný, tak my vám teď dáme nějaký peníze a zkusíme to. My jsme řekli, tady tam peníze, skvělý, ale ten nápad je náš. Ne, to bude náš. Tak jsme se hádali zase v dušení vlastnictví mezi firmou Cognitive Security a Ciskem. No a potom prostě jsme se dohodli, že teda se dohodneme tak fikaně, že ten, jako ten nápad bude jejich, ale oni nám budou platit peníze z komercializace toho nápadu v rámci Ciska. A v případě, že by se jim nedařilo to komercializovat, tak je to celý naše. A že mají na to pouze rok. Vlastně krátkou dobu. Tak jsme jeli, ono to bylo skvělý, ono to skvěle fungovalo. No ale Cisco je taky moloch, že jo, ten, než se jako k ničemu rozhoupe, tak ten jako rok uteče, takže oni to nestihli. Takže teď teda my jsme měli jako vlastně úžasný produkt, který fungoval skvěle. Oni do toho dali nějaký peníze, vlastně jako nemalý, jako spoluinvestice do toho vývoje. A teď teda skončil ten rok a prostě my jsme řekli tak jako díky za podporu, my to bereme a utíkáme. No a v tom okamžiku teda vlastně oni byli v podstatě takhle jakoby dotlačení do toho, že museli jednat, tak teda v okamžiku tady jsme měli připravené financování pro další kolo se špičkových venture kapitálových fondů v Kalifornii, tak v tom okamžiku teda to Cisco řeklo, hele, my to teda koupíme se vším všude s tím týmem a koupili firmu Cognitive Security a byl to hezký příběhský úspěch. Dneska teda v tom týmu je tady výzkumný centrum Cisco, který já jsem tady vedl 3 roky, po té akvizici potom ho vedl Martin Rehák, můj doktorant, dneska tam už nikdo z nás není. To centrum pořád funguje a ten produkt dneska obospořuje 10 milionů zákazníků, takže vlastně ještě dneska to běží a ještě navíc jako, nám se to líbí jako Čechům a se to líbí i těm Američanům, protože oni vidějí, že zainvestovali do základního výzkumu ve střední Evropě. A pak ta jejich investice vlastně vytvořila jako intelektuální vlastnictví, když se zpátky vrátila do americké korporace a vlastně dneska to generuje ty daně jako teda v té Americe. Takže vlastně i z toho amerického pohledu, jako té podpory spolupráce se střední Evropou, to je jako success, který oni rádi o něm mluví. Tak to je skvělý. Mě by docela Miloše zajímalo, kdyby vy jste nebyl v Americe, měl byste stejné myšlenky? Nebo ta Amerika vás nakopla k tomu, abyste vlastně opravdu vymyslel takový ten biznis? On je strašně důležitý příklad vždycky. Vidět příklad. A ta Amerika pro mě byla důležitá právě z toho důvodu, že jsem měl možnost vidět příklad toho mého šéfa, který nejenom, že je skvělý vědec, ale právě měl i startup v té době, plánoval další. Mimochodem, právě u něj jsem i viděl to, že vlastně jeho manželka mu pomáhala.
protože měla právě biznisový background, takže je neuvěřitelné, že to samé se podařilo zreplikovat v mém osobním životě. Za to, že je tady málo žen. Máme tady Moniku, máme tady Kateřinu Veselou a máme tady nejméně jednu manželku, možná víc. Teda, jo, takže... Ale to neznamená, že každý vědec se musí oženit teda, nebo vdát za někoho z biznisu. Jako určitě ta expertíza se dá získat jinými způsoby. Ale chtěl bych teda vyzvednout to, že za prvý je velmi důležitý příklad. Je extrémně důležité mít to správné podhoubí nebo to okolí, které vlastně, ve kterém člověk funguje. To právě ten Ústav organické chemie a biochemie je skvělé, že máme tech transfer, je skvělé, že opravdu ta instituce si uvědomuje tu důležitost aplikovaného výzkumu a tech transferu. A pak je extrémně důležité mít správného parťáka. Pro mě to byla ta, nebo je stále moje manželka Jana, ale jako může to být někdo samozřejmě jiný, ale je důležité, aby prostě ten vědec nebyl odkázaný jenom na tu svoji odbornost, ale uvědomoval si, že potřebuje support v marketingu, že opravdu připravit správnou prezentaci, připravit nějaký one pager, udělat analýzu. Jednoznačné shrnutí toho nápadu. Ano, ano. To jsou extrémně důležité věci, které je potřeba vidět u někoho, kdo to umí, a nemusí to člověk potom se naučit všechno sám a ovládat to, ale mít jako představu o tom, že toto je ta věc, kterou potřebuje, a vědět, kde ji vlastně získat. A to je strašně důležitá věc. Já jsem chtěl jenom úplně jeden koment, který je možná mimoběžný, ale já jsem dělal, když jsem studoval, tenkrát se tomu říkalo aspirantura, nyní PhD, na Ústavu organické chemie a biochemie, tak tam byl pan profesor Holý, již zmíněný. A to se bavíme o roku nějakým 84, tak nějak. A nejmenovaní slavní naši vědci tenkrát, teďka už jsou dlouho v důchodu a tak, chodili a říkali, ten Holý, to teda nic moc. Jo. On má ty patenty, ale nic moc. A myslím si, že to je... Je to taková derivátera, jak se říkalo. Říkalo, no, je to derivátera, on tam vaří furt něco jenom a tohleto, jo. A potom samozřejmě to celý přesmyklo a nejslavnější věc, jakože, že si myslím, že to, co my... Jako my hrozně rádi šablonujeme něco, někam strkáme do nějakých, jo, má ty publikace, tak je dobrý a tohleto. A je hrozně pro nás těžký rozpoznat to třeba, že když Miloš přišel s tím, že má tenhle nápad a říct takhle, zkusíme to roztáhnout a mít tu otevřenost, tu velkorysost, jako zkusit to prostě, tak dobře, tak možná to. A teďka má Miloš další nápady, dva nebo tři další, který jako tady nebudem povídat, ale jako má výborný nápady a musím teda potvrdit, že jeho paní je ta, která si myslím, že večer mu říká, tak a ještě jednou. Ale já musím říct, jo, že vlastně i v případě profesora Holého ve finále bylo velké štěstí, že se zase potkal s někým, kdo byl z toho biznesu. Že prostě ten biznis a věda by měli pořád hodně spolu kooperovat. To určitě, ale ještě tam je to, co jsi řekla, to je to štěstí, že ono, určitě. Jako popravdě řečeno taky, že jo, tady u Miloše to bylo tak, že kdybychom toho jednoho partnera nepotkali, ten by nám nepřed toho třetího. A to je zase zajímavé jednání s Ciskem, že jo, Moloch. Tohle ta firma americká relativně byla malá v začátku. A oni byli postaveni na nějaký technologii zase originální, ale chtěli se rozrůstat. A to jsem teda zažil poprvé, že tam jako jsme s nima zahájili jednání, tuším, že tak někdy, řekněme, na konci listopadu jsme se začali vyměňovat, nebo tak teďka už přesně nevím, jak to bylo v těch dnech, ale v podstatě v lednu potom už napsali, že teda mají fakt zájem teda, a tak pojďme se bavit o té smlouvě. A v polovině února řekli, že jo, teda, a CEO teda přiletěl do Prahy a byla ta smlouva na stole, že jo, ta licenční. A on teda ještě říkal, abych tady ještě chtěl změnit tohle. Jo, fakt jsme to do poslední chvíle, naši právníci tam byli a on si telefonoval se svýma ještě tři slova tady změnit a tohle. A odpoledne se to podepsalo, jo. A to mě přišlo jako úžasná věc, že prostě to taky jde takhle. Že to nemusí být tak, že prostě se sejde tady komise na škole
a ta to vyhodnotí a pak ještě to pošle někam a za 3/4 roku možná teda odpovíme. Jo. Tady to prostě bylo takhle. A to je jedna z věcí, kterou my teda jako neumíme a myslím si, že funguje v Izraeli a funguje v té Americe, že prostě tam, když už se někdo rozhodne, tak prostě zatím jde. Pardon, že jsem vyrušoval. Těžení toho potenciálu. Já bych jenom k tomu doplnil, že ten příklad, co říkal Míla, to je v podstatě takhle to ve vědě většinou chodí. Že ty největší objevy nebyly prostě plánovaný. Jo, to vždycky byla nějaká náhoda a ta genialita toho věce byla, že si uvědomil, OK, tenhle ten pokus, který nefungoval, je v něm ukryto prostě něco úžasného. Jo. Takže prostě zase vytěžení prostě třeba pokusu, který nefungovala, jestli to byl Pasteur nebo Fleming nebo Michael Sella. Prostě ty příběhy jsou velmi podobné. Je dobře zdůraznit, že Holý nedělal lék na HIV, zejména protože žádný HIV tenkrát nebyl ještě objeven v době, kdy dělal ty molekuly. Ještě jeden příklad uvedu, který já vždycky studentům dávám. Existuje profesor Ján Vilček. On je to člověk, který se narodil na Slovensku a studoval tady, ale potom emigroval do Spojených států, pracoval na univerzitě, New Yorkské univerzitě. A to je člověk, který se zabýval něčím úplně obskurním v podstatě, nějakýma to jsou proteiny, kterých je strašně málo v tom těle a v tom roce 70, on se tím, tak to bylo opravdu jako na straně někde té vědy, jako tam, to jako opravdu to bylo a je to hrozně komplikovaný a strašně těžký, protože ty metody tenkrát nebyly vyvinutý tak, aby, a on prostě našel některý z těch cytokinů a jeden konkrétní a udělal proti tomu ty protilátky a v podstatě je dělal proti tomu, aby mohl dělat tu vědu, ale přitom si uvědomil, ježišmarja, kdybych já tu protilátku použil v člověku, tak je schopná zabránit některým negativním pochodům u celý řady zánětlivých autoimunitních onemocnění a oni to udělali a nakonec, že to je lék, který v podstatě a navazující lék, to jsou ty léky, které jsou nejprodávané, to jsou léky, které stojí ročně nebo se utratí za ně $20 miliard. Jo. Remicade a potom Humira, vlastně to je furt ten samý princip, blokovat jeden ten. A pan profesor Vilček vlastně, že ho samozřejmě na tom získal spoustu peněz a na tom příběhu ještě krásný to, že on vlastně všechny ty peníze se dává zpátky té univerzitě. Plus podporuje celou řadu umělců, jak výtvarníků, hudebníků prostě v rámci toho a vrací samozřejmě zase zpátky i na Slovensko. A to je prostě úžasný příběh, který sice není český, ale myslím si, že bychom na něho mohli jako Čechoslováci být taky hrdí. Karlo Univerzita tam udělal čestný doktorát a jeho přednáška při získávání čestného doktorátu byla nejlepší řeč, kterou jsem v Karolínu za těch 10 let slyšel. Neuvěřitelný člověk. A opravdu klobu dolů, to přesně tak, jak říkáš. Celá mimořádná postava. Ale tam šlo o to, že on vlastně fakt dělal tu těžkou vědu, jako základní prostě v té době, opravdu ty cytokiny byly něco, co jako se těžko studovalo. Ale uvědomil si najednou, ježišmarja, mám tu protilátku, ta by se dala k něčemu využít. A pak už teda, samozřejmě to je jiná historie, ale úžasné. Děkuji moc, přátelé, náš čas se pomalu vyprší. Já nevím, jestli má Monika nějakou hrozně zajímavou otázku ze slajdou a potom uděláme rychlé závěrečné kolečko. Připravte si drtivý výrok na 10 vteřin a ještě předtím bude rychlá otázka. Já si myslím, že nás to nastartuje k ní. Řekněte každý jednu změnu, která by nejvíc přispěla ke zlepšení kvality vysoké školy. Tak, super. A Kateřinu připomínáme, že se zeptáme i Kateřiny. Ale možná začneme tady od starých zkušených matadorů, aby měl Kateřina víc času. Kdo se hlásí první? Martin, jdi do toho. Já jsem chtěl chvilku přemýšlet. Jedna změna. Která by nejvíc přispěla k té změně. Ty příklady. Hnát ty příklady dopředu. Fakt inspirace. Se o tom bavit. Inspirace. A říct prostě ano, tady pan profesor má tenhle ten úspěch a radujme se z něho. A ne, že jak toho dosáhnul vlastně. Mě se někdo neptá, ale já taky řeknu a řeknu to provokativně. Povinné zavedení angličtiny jako vyučovacího jazyku minimálně na magisterských oborech, přírodovědných a lékařských oborů. Mm-hmm. Jakube? Odbetonování prostě té průměrnosti a můžeme se bavit o jaký jsou prostředky k tomu udělat. Jeden podle mě je naprostá změna financování české vědy.
ale myslím, že to je už je prostě na úplně jinou debatu. Michale? Já jsem spoprosoval s Technionem a můžu podepsat, že doktorandy, který jsem tam viděl, tak měli v sobě tu burning platform. Prostě to, že byli po vojně, tak věděli, že každý ten rok se počítá a že ho nemůžou vyplejtvat. A já si myslím, že to, co potřebuje český vysoký školství a doktorandi, potřebují ten pocit té burning platform, že prostě teď nebo nikdy. Prostě, že tam nemůžu vysedávat těch 8 let, jako třeba vysedávali moji doktorandi, ale že prostě musím dělat rychle a kvalitně a vyhrát s tím něco. Burning platform. Míla? Já si myslím, že český školství se strašně zaměřuje na specializaci. Že vlastně velice brzo, už v 18-19 letech, jsou lidi nucený si vybrat ten obor a ten studovat. Prostě chemii a prostě hotovo. Trocha fyziky, trocha biologie, ale je to chemie. A vlastně, že nám to škodí. Že by pomohlo trošku rozšířit naopak to vzdělání i do soft skills. A myslím si, že by to hodně mohlo usnadnit potom tu komunikaci mezi vědcem a třeba někým z biznisu, protože oni často nemluví stejnou řečí. Opravdu jsou z tak odlišných odvětví, tak aby se to trošku prolnulo, je potřeba rozšířit tu bázi toho vzdělání, nikoliv se specializovat úzce, ale prostě dát tam trochu soft skills a komunikaci, naučit se komunikovat s jinými, s lidmi z jiných oborů. Tak. Děkuju. Kateřina? Já si myslím, že by bylo skvělý více propojit biznis a vědu a vyzdvihovat úspěchy mladých vědců a podporovat je v tom. Děkujeme. Přátelé, já jsem si chystal závěrečnou řeč, ale teď to vlastně jste to všechno řekli. Já myslím, že to byl vlastně pro mě hrozně užitečný rozhovor. Já jsem se dozvěděl o to, že musíme mít špičkovou vědu, základní výzkum, potřebujeme k tomu co nejlepší univerzity a řekli jsme si řadu věcí, které našim univerzitám bohužel chybí. Potřebujeme burning platform, potřebujeme těm lidem hořela země pod nohama, aby poskakovali a spěchali dopředu. Potřebujeme motivovaný lidi se zahraničními zkušenostmi, potřebujeme se všichni dobře oženit nebo vdát, abychom měli doma zázemí a rádce a aby nám někdo pomáhal. Potřebujeme skvělý tech transfer, jako mají některé instituce v Čechách a to se zlepšuje. A potřebujeme to vědomí, že musíme změnit svět, musíme udělat impact. Peníze přijdou s tím.